Ale som neočakával reakciu takú, že pani o 2 týždne podá o rozvod. Tak ten pán prišiel, došiel s veľkými gorilami za mnou, teda to bola tá reklamácia, jeho reklamácia. No ja som začal veštiť tomu pánovi. Ten pán si sadol, vyhnal von tie gorily a doteraz je môjim klientom. Doteďka. Tam sedí pořád u vás? No, ako kedy, ale viac menej sú aj klienti, ktorí chodia každý deň. Ktorí majú taký problém, ktorá príde s tým, že nespala týždeň, má strašnú dilemu, lebo manžel chce ísť do Singapuru, ona chce ísť do Thajska, ona nespáva kvôli tomu už týždeň. No, takže to je strašné. Takýmto klientkám odporúčam nechodiť, nikam zostať doma. Ty posílejte za mnou, to já vyřídím. Dobre. No dobře, ale tak to je vždycky namířený také na osobu, na individuum, ale mít to třeba událost nějakou? Určitě. Nebo kdybych se třeba ptal na vládu, slovenská vláda. Ono z tej slovenskej vlády chodia ku mne niektorí. Chodí taky, jo? Samozrejme. Aha. To je pěkný teda. A čo o tej vláde? Čili u vás se potkává celý Slovensko? Suj Fališiovou teda ještě. Čili, no ale počkejte, je možný třeba k vám přijít a říct, že bych chtěl vědět, jak to vypadá s vládou? Jak se to bude vyvíjet? No určite. No ne, ale jestli... Tam neodpoviem konkrétne, nikdy to. Nikdy na to neodpoviem. Pokiaľ nie je kompetentný na túto otázku, aby sa ma to pýtal, tak neodpovedám konkrétne. Jak to není kompetentní na to kompetentný je ten, kto tam pracuje s tým, a kto s tým naozaj jak robí, to? No já můžu přijít a říct, já bych chtěl, když jste jasnovidec, vědět, jak to vypadá s vládou, protože já podle toho buď budu investovat, nebo ne. Tak vám budem hovoriť o investícii, nie o vláde. Čili to mě budete říkat, jestli mám investovat nebo ne. Ano. A je něco třeba, jak bych se dostal právě třeba k politice přes vás? Jakože byste mi předpověděl vývoj v té zemi politické? Ťažko povedať, to je veľmi diskutabilná takáto otázka na moju osobu, ale neviem, skúsime to, však príďte, poviem vám. No, že bych já chodil kvůli slovenský vládě k vám. No tak vás to zaujímalo. Tak já se tak ptal, že jo. Ale... Třeba vztahy, majetek, všecko může se ten člověk k vám přijít zeptat? Určitě, samozřejmě, všetko, celý ten život, však to patří k životu. Já vím, no, je třeba něco, kde řeknete, to nemůžu? Myslím, že nie. Také niečo neexistuje, ešte toto nemôže. Ale je, keď sa ma niekto pýta, že kto ešte chodí ku mne a sú rôzne mená rôznych ľudí, ktorých nemôžem menovať, tak toto nemôžem. Tak tomu neřeknete. Nie, určite nie, prečo by ho to malo zaujímať. No a jak vy to máte se sebou třeba? Vidíte vy do sebe? Nie, taky? je to nemožné. Každý jasnovidec, ktorý tvrdí o sebe, že vie sám sebe, je to nemožné. Musí existovať reťazová reakcia. Lekár sa nemôže tiež sám zoperovať, ako si bude. No může, ale to blbý, že jo? No, asi tak. No ne, čili do sebe a se sebou si jako rady nevíte? Nie. No, viem si rady, ale takouto formou nie. Ne, nemyslím, jako myslím jasnovidecky. A nie, neviem. A třeba kdybych já najednou zahlídl vaši auru, co bychom s tím dělali? Tak mi poviete, no tak tú auru to už mám zdiagnostikovanú, ale sa mení, aura sa mení, samozrejme. A kdo vám třeba diagnostikuje? Nikto, nechodím k nikomu. Tak jak to, že ji máte zdiagnostikovanou? No už som bol u niekoho raz. To je tá Olinka Ujfalušiová. To je zase Ujfalušiová. Tak zas. A ještě bych se chtěl zeptat, kdybych já se chtěl seznámit s Olinkou Ujfalušiovou? No, je to veľmi ťažké sa k nej dostať, nakoľko ona príjma len politických prominentov a rôzne... Ale tak tiež ste celebrita, samozrejme, môžete, určite. Jo, takhle já můžu. Aha. No ne, to mají trošku přednost ty celebrity? Áno, ona... A to mě nesympatický, ale... Prečo by to malo byť nesympatické? No tak je to i pro normální lidi, ne? Tieto celebrity niektoré sú také, ktoré povedia, ja k tebe neprídem, lebo k tebe chodí ten a ten a ten. No. Obyčajní, oni sú niektoré... Jo, takhle, že jim jako nevoní, že tam chodí obyčejní lidi? Tak. A proč jim to jako nevoní? To sa musíte ich spýtať, ja nie som celebrita. No ne, ale vy máte jako jasnovidec říct, a ti říkám, o to se nestarej, chceš přijď a nechceš přijít, nechoď. Tak ja zase hovorím tak, že nie každému je súdené prísť ku mne a zase nie každému je súdené prísť k nej. Jako k Ujfalušijovi? No a jak vy to máte třeba, když se rozhodujete, do čeho dáte peníze, nebo nedáte, tak jdete za někým, nebo nechodím za Ujfalušijovou? Nie, nechodím za nikým, pretože... Já bych šel za Olinkou asi. Vidíte, vy máte asi, kde ich tie peniaze dávať stále, o tých peniazoch asi vy máte veľa. Ne, já se ptám vás, jako, jak to děláte vy se svýma penězma? Ja nijak, ja ich dávam svojej rodine, investujem do rodiny. Jo, do rodiny? Aha, ale já bych se, jestli právě i tam vám pomůže něco, nebo jestli si za někým zajdete a řeknete, abych neudělal nějakou volovinu s těma investicemi. Ja tých volovín robím zopár, takže... Taky jo, tak to mě uklidňuje. No a ještě mě vysvětlete, když děláte třeba karty a tu kouli, tak jaký v tom je rozdíl, prosím? To se nesmí na to třeba. Nie. Jo, teď se to očistil. Jakože se vám to zaprasil. Tohle já vám zamíchám. Jo, to si svoje miešate, teraz svoje šťastie miešate. Jo, takhle, tak to nebudu míchat. No vidíte. Ne. A proč nesmím sahat na kouli takovou? Lebo je moja. Jsou to mé koule. Jo, vy jste lakomej takovej? Já měl takovýhle koule taky, asi 3 doma. Aha.
takéto. A sú No. strašne drahé. Tak, No drahý, kolik stála? no táto stojí okolo 60 000. Tahle? To vás teda natáh, hele. Jste měl zavolat, vám jí dal za 30. Dohodneme sa. Poslám chlapa, ten má plný byt takovýhle koulí. Wow. No ale počkejte, tak odkud je jako ta koule teda? Táto gula je z Viedni, vlastne mám ju. Z Vídně? Áno. To tam jsou nejlevnější koule v Evropě vůbec. A ste znali v týchto No gulách? ne, tam je burza s koulema úplně Kde? předspaná, že? Kde? Takže keď sa idem veštiť cez tú gulu, tak si dám zo seba veškerý kov zo seba dolu. Vždycky kovy dolů, Ano? já taky. No. A kde máte? Hodinky. Ne, ale že když bych šel ještě, tak Dám kovy asi si takouto formou ruky vlastne. Ano. Pardon, ještě ten hadřík, to je co? Toto musí byť, tento hadřík je to vlastne samet, musí to byť samet, ktorý je tmavomodrej farby. A musí být tmavomodrý? Musí byť čierny alebo tmavomodrý, áno. Ten základ, ale teda ten pod Ano, tým, čo dobře. musí mať takúto farbu. Ano. Pardon, pod tím je sklenička. Áno. To je ale normální sklenička. To je úplne normálna, nejaká To bychom starožitná mohli do sklenička. třískatnice nestane. No, nič. Nic. Dobře. Čili máme úplně běžnou skleničku, tady toho modrýho sameťáčka Áno, a gól. a kouli. A tou kouli. A kouli drahou jako prase. No a teďko vy, když jako začnete třeba... Tak sa musíte sa ma niečo spýtať. Ne, čo ne, chcete ale vedieť? já nechci se do toho jako angažovat. Já myslel, vy, když někam přijdete a třeba on řekne, já chci ještě, tak on musí přijít k vám No, a vy jo, začnete se dívat do té koule Áno, ja si a ju z takto té koule chytím, věštíte. dám takto A teďko ruky. mě vysvětlete rozdíl věštění z koule a tady z těch karet. No karty sú kvôli tomu, aby ten klient vlastne tiež mal možnosť vidieť a nejakou formou ošacovať, že čo tam vidím ja, to, čo hovorím. Lebo tam sú rôzne obrázky, ktoré naznačujú potom to, čo hovorím. Ale túto gulu, z tejto guly nemôže ten klient vidieť, čo vidím aj ja. Já vím, no ale Pokiaľ vy se, nemá schopnosti ovšem. vy se do té koule díváte a vidíte tam něco z Vidím toho. tam, áno, vidím, sa mi tak zahmlí, tak ako keby bola mliečna úplne, taký dym tam vznikne a potom z toho dymu idú také krúžky. A v tých krúžkoch potom sú rôzne etapy životné toho človeka a potom hovorím. Vy se tím živíte? Jako? Áno, živím sa s tým. Jo, a uživíte Zároveň- se s tím? Uživím sa No, já s tým. myslím, že dobře, ne? Ja neviem, ťažko povedať. Co? Ťažko No povedať. tak já myslím, že to Keď jde. nemám kam investovať, teraz sme sa bavili do tých investícií a vidíte, neinvestujem len do rodiny, tak čo, ako sa uživím? No Dobre? a tak vy máte velkou rodinu? Ježiš, strašne veľkú. No tak bude by se vám něco zbylo ještě, když máte velkou rodinu. Jak máte velkou rodinu? Mám len jednu sestru. A Jednu sestru. Tak počkejte, no a do čeho investujete jako do do tej sestry? sestry a do tej netery a do... Jo, a co jste jim pořídil? Fú, príďte sa pozrieť. Tak například. Ťažko povedať. No ale prostě těžko povedat. Tieto otázky si nehávam pre seba. Jo, no ne, tak já nemyslel, jako, že by se mi to popisoval konkrétně, já myslel jsem třeba, jestli Všeobecne? No. To peníze. peníze. No jo, tak to je právě tak vám pak nic nezbyde, když máte sestru a neteř takhle. Ale tak to sú také peniaze z lásky vlastne. No tak vidíte, tak teď jste se vymlouval na to, že nemůžete kvůli tomu, že investujete do rodiny, pak se ukázalo, že je to sestra z neteří a že je to z lásky. No samozrejme. No tak jste na tom dobře, ne? Povedzte vy. Já dobře. Tak aj ja. Ale víte proč? Nie. Neutrácím za tohle. Josef Bukaj!